Valve nám přidali novej update, který je vlastně jenom o pár opravách a o tom, že s molotovem a ostatníma granátama můžete dělat tuhle skvělou animaci, protože nám ji v tomhle updateu vrátili zpátky. Plus nám agenty v menu na mapě Warehouse přidali více k sobě, aby nebyli schovaný za obrazovkou. Jenomže je to Valve a když nám něco opraví, tak nám zase něco rozbijou. V tomhle případě je to docela velká věc, protože jestli před vámi zemře váš spoluhráč a vy se postavíte na místo nebo okolo místa, kde zemřel, a začnete střílet, tak hra si bude myslet, že střílíte právě na toho svého spoluhráče, i když je vlastně dávno mrtvej. Takže vás to jednoduše kikne. Tohle je opravdu velký problém a řeší to strašně moc lidí, takže Valve to určitě zítra nebo co nejdřív opraví. Ještě než půjdeme dál, máme tady sponzora tohohle videa. Go, go, go. Máme tady velkou novinku, kterou nám oznámili PGL na platformě X. A jde o to, že chtějí streamovat první major v CS2 na streamovací platformě Kick, kterou si myslím, že určitě znáte. Více jak polovině lidí se to vůbec nelíbí a říkají, že strašně podplatili, ale já mám na to jiný názor. Za prvý, to, co dělá Twitch poslední dobou, je fakt hrozný, hlavně myslím tím okolo banů, a hlavně z platformy Kick jim přijdou aspoň nějaký noví lidi. A jednoduše si jich více lidí všimne. Samozřejmě PGL nebudou streamovat jenom na Kicku, ale i na YouTube a právě i na Twitchi. Ještě předtím, než vůbec oznámili tuhle novinku s Kickem, jsme dostali informaci, že nebudeme mít na streamu žádný reklamy. Takže si myslím, že je to právě kvůli tomu Kicku, protože jim logicky zaplatili tak moc, že si tam vlastně ani reklamy nemusí dávat. Plus mi tohle přijde docela skvělý, protože kolikrát ty reklamy na ty židle a podobně byly fakt hodně dlouhý. Jo a by the way, ty reklamy nebudou ani na RMR streamech, takže jestli budu zítra fit a bude všechno v klidu, zkusím udělat kratší stream, ale zatím nic neslibuju. Kdybyste tady dali ale takových 200 lajků, tak bych o tom trošku víc popřemýšlel. Takže jo, já díky moc, že jste dokoukali video až do konce, ale hlavně díky všem členům, a to Kanetrixovi, Axovi, Nartinovi, Smídovi, Špagimu, Sárince a Vektorovi za VIP členství, a my se uvidíme zítra. Zatím, čau. Čus.